Zdravím diváčky a diváky mého kanálu. Dnes jsem si pro vás připravila videonávod na ustřižení a ušití těchto jednoduchých šatů. Já je mám z látky oboustranná angora. Vy si je můžete udělat z čehokoliv, bylo by fajn, kdyby to pružilo. Jestli ta látka bude tenká nebo teplejší, to je úplně jedno. Tam si trošičku pohrajte s těmi přídavky, ale to všechno budu říkat v návodu. Je to takový fajn univerzální střih, kdy jediné, co tam je zvláštního, jsou tady tyhle dva sklady. Tady to končí, víte, sem dám prst. A na druhé straně je symetricky stejně, tady to končí. Tady po boku to jde až sem. A ten sklad vám vlastně udělá tu volnost tady v těch bocích. Takže taková univerzální řešení, jak maskovat postavu. Já to mám s dlouhým rukávem, který je zakončený manžetou. Vy můžete mít bez manžety, dlouhý, úzký, široký, tříčtvrteční, krátký, jaký chcete prostě. A vidíte, je to spadený rukáv. Tady je šéf. U tady tohohle střihu je fajn dělat spadený rukáv. Kdybyste dělali bez rukávu, taky můžete, ale pozor, tady končí, tady hmatám ten sklad. Takže kdybyste to tady zahli, tak by vám mohl jít ten sklad zevnitř vidět. Takže na tento střih je fajn mít ten spadený rukáv. U krku já jsem si to teď ušila s roláčkem, protože to je na zimu, teplé šaty. Je v návodu, jak ušijete roláček. Říkám tam, jak ušijete takový vyšší lem, takový jakože stojáček trošku. Nebo si tam můžete ušít klasický, takovou uší manžetu. Jak budete chtít, Včko by tam taky klidně šlo. Teď tyto šaty, já mám délku 110. Kdo jste se dívali na moje předchozí blogy, tak tam mám nějakých 100. Takové nadkolena, tyto já mám podkolena. Takže je tam variabilita, můžete z toho mít k nadkolena, můžete z toho mít do půlí stehen tuniku, můžete z toho mít po šíři boku klidně halenku, nebo s roláčkem, nebo jak chcete. Jedná se jenom o ty dva sklady. To je všechno, to, co je na tom takového zajímavého. A když to otočím dozadu, tak tady zezadu je to úplně rovně. Žádné záševky v pase, nic. Úplně rovně, jenom dole jsem dělala 2 cm redukci. To je všechno. Dopředu taky žádné záševky prsní nejsou. Je to tak jednoduchý střih, že to zvládne úplný začátečník. Spotřeba na to, já jsem potřebovala délku šatu plus délku rukávu. S tím, že když je tam ta manžeta, tak ten rukáv je samozřejmě kratší o tu manžetu. Takže takto si ušijete. V návodu všechno říkám, všechno ukazuju, je to jednoduché. Není to zas tak zdlouhavé. Takže dáme se do toho. Látka mi leží na stole ve 2 vrstvách. Tady mám pevné kraje, tady je ohyb. Která vrstva, která strana bude líc a která rub, to si můžete vybrat. Já jsem si to stanovila takto, tak jsem si to nakreslila křížky, že toto je rub a budu kreslit na rub. Látka je vypraná, usušená, takže už se mi nesrazí. A dívejte se na tu angoru, jak pruží do šířky. Krásně, moc, jednou tolik, jo. Do délky zkusíme. Taky pruží. Ne moc, ale pruží. Takže já to zase narovnám.
Tak, mám to narovnané. A teď stříhnu délku šatu. Chci délku 110. Takže dole budou 3 cm na zahnutí a nahoře cm na šev. Takže plus 4. Tak dám, tak to bude 114. Tady máme, kde máme křídu, zkusíme touto. 114. Tady máme 114. Tak. Takhle to mám rovně. Tak. Toto bude délka šatu. Teď si hned nakreslím délku rukávu. 45, 46 si dejte, to mám přesně po konec stolu. Jo, tady. Přesně po konec stolu, takže to nebudu kreslit tu čáru. A teď já si nakreslím, jak budu odstřihávat pevný kraj. Takhle. Nebo můžete stříhat od oka ten pevný kraj. Jak se vám to dělá líp. Já to teď hned nebudu odstřihávat. Já vám nakreslím, jak budu... Můžete si ustřihnout ten pás 45, 46 na výšku, na ty rukávy. Ale pokud chcete šetřit látku, tak si to nakreslíte. Takže na šířka toho rukávu já budu dávat 42. No, toto mám šířku rukávu 42. Když máte obvod bicepsu, já mám 33 a k tomu jsem přidala 9. Přidává se 8 až 10 většinou, jo? Takže já přidám 9, to mám 42. Když tady si nakreslím taky 42, vy si to můžete ustřihnout, ten obdélník, co je 42 na šířku. A tady to končí se stolem, jo? Jako by tady byla nakreslená čára. Takže na šířku to mám 42 a na výšku to mám 45. Vy ten obdélník, dva ty obdélníky si můžete ustřihnout a potom vystřihnout rukávy. Pokud ale chcete šetřit látku, jakože já chci teď šetřit látku, tak já si dole ten rukáv 42 rozdělím na půl, takže 21. Od toho středu si dám 14 cm na jednu stranu a 14 cm na druhou stranu. Jo? Teď tady od vrchu toho rukávu si dám 3 cm. Tady můžu taky 3. A tyhle dva body spojím. Tak. A tak. A teď si to takhle vystříhnu, takhle, potom si to přehnu v půlce, toto bude rub, jo? Přehnu si to v půlce a ty 3 cm tady takhle budu sešikmovat. Tady pojedu rovně, takhle, ale při přeložení na půl. Tady pojedu kolmo kousíček a takhle si to budu, já vám to nakreslím. Takhle to hned zvednu a takhle to pojede. Ale teď to nebudu, já to jako. Ale vy si to vystříhnete, nakreslíte, když to budete mít složené na půl, ať to máte krásně symetricky, jo? A když já to
Teď si z té látky vystřihnu takhle, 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 takhle. Pak si to přeložím, udělám to se šikmení, tak mám jeden rukáv. Z jedné vrstvy to budu stříhat. A ten rukáv já si vezmu a položím si ho takhle. A tady se mi to přesně dotkne a ušetřím ze šířky látky, mi zbyde. Takže pokud chcete šetřit látku, tak jeden rukáv, takhle druhý a vyjde vám větší zbytek potom na nějakou manžetu nebo na něco. Ale teď se vrhneme na ten přední zadní díl. Takže já si ustřihnu. Já jsem vám ty rukávy jenom takhle nakreslila z toho důvodu, protože já už je mám ustřižené, tak abych vás nepletla. Ostříhnu ten pevný kraj. A teď budeme počítat. Potřebujete znát svůj obvod hrudníku. Počítá se to strašně jednoduše. Já mám obvod hrudníku 100. Přídavek budeme dávat 6, protože to moc pruží. Kdyby to pružilo tak středně, běžně, tak dám 10. Nebo trochu, kdyby to pružilo, dám přídavek 10, ale protože to pruží opravdu moc do šířky, tak dám přídavek jenom 6. To znamená, k přednímu dílu je přídavek 3 a k zadnímu taky 3. Dohromady nám to dá 6. To znamená, když já mám obvod hrudníku 100, přední díl je 50, zadní 50, dohromady 100. Takže k tomu zadnímu 50 přidám 3. Takže zadní díl bude 53 cm široký. Tady máme 53, kde mám křídu tady. Tady mám 53. Tady mám 53. Tak. Teď si vezmu další pravítko, aby mi to na těch 114 délku stačilo. To mám 120 cm pravítko. Jedno mám metrové a jedno 120. Chtěla jsem 130 a to už neměli. Takže toto bude zadní díl. Ještě jednou, toto je rub. Křídu dáme sem. Teď ustříhnu jenom jednu vrstvu, teď stříhám látky na zadní díl. Tak. Šíře 53. Přední díl bude o 15 cm širší než zadní díl. Takže teď jsme měli 53. Já si ten zadní díl takhle vezmu a takhle si ho dám na bok. Když zadní byl 53 plus 15 je 68. Narovnáme, toto rozložím. Tak. Takže šířka předního dílu bude 68. 53 byl zadní, plus 15 je 68. Tak, teď máme 68. Spojím těch 15 cm. Víc než zadní díl je kvůli těm dvěma skladům. To uvidíte, jak to budu dělat.
Tak, ustřihnu. Přední díl. A teď pozor, leží mi líc nahoru. Já si to musím poznačit, že rub teď je dole. Tak, snad to ustřihnu rovně, to tak nešikovně daleko od sebe stříhám. Tak, já si teď hned poznačím, že toto je rub. Jo. Teď ten přední díl beru, složím ho přesně na půl. Úplně přesně to musíte mít. Úplně přesně. Tak. Tady je ohyb. A já si od toho ohybu 19 cm udělám značku. 19, jo? Tady si udělám značku. A od vrchu dolů to bude 37. Tak si udělám značku tady. 37. Jo? Teď si to spojím. No, teď mi spadla látka, nevadí. Nůžky byly zavřené, takže se jim nic nestalo, dobrý. Tak, udělám si čáru. Tak, takže 19 od ohybu. A teď pokud máte nějaké dvě různé barvy křít, tak teď použijte jinou. Já to na tom by mi červená ani modrá moc vidět nešla. Já si od této čáry směrem ven, směrem k těm krajům, udělám další čáru 3,5 cm. 1, 2, 3,5. Tady to vidím na pravítku. Jo. Takže 3,5 směrem ke straně. Ne k ohybu, ke straně, jo. Takže toto je 3,5. Já to tu napíšu, ať. Tak, jo. A teď, abych věděla, že tato čára je ta druhá, tak já si na ní udělám takové značky, abych věděla, že tady budu šít. Tady ta první, na té se to bude ohýbat a na té druhé budu šít. A teď na té první, kterou jsem dělala, si to zešpendlím přesně a budu tuto čáru přenášet na druhou stranu. Abych to měla úplně přesně. Nebo si můžete pak změřit těch 19, ale aby se mi to nepohlo. A tady si zaznačím, že tady je konec. 37, jo? Tak, teď si to otočím. Narovnám. A překreslím si tu čáru 19 od ohybu. Tak. A tady je ten konec. Tak. A zase směrem nahoru mi se to bude lépe potom šít. Tak zase 3,5 nahoru udělám další čáru. 3,5, tady to mám. Narovnám, jo. Takže toto po této čáře budu šít. Takže si tu zase udělám značky, že tady budu šít. Tady se to bude ohýbat. A dáme, že po sem budu šít. Teď si rozdělám špendlíky.
pořád kreslíme na rub, jo? A teď na této čáře ohnu a tu s těma čárkama budu šít. Takže ohýbám na té první a takhle si to narovnám úplně přesně, ať je to ohnuté na té čáře. Tak, ať mi to nikde neujede. Tak. Mám to rovně, jo. Takhle si to sešpendlím. Tady ty špendlíky dávám v celku blízko sebe, aby mi ta látka neujela po sobě. Tak. Tak. A tady, ať se to nerozjede. Tak. A teď to stejné udělám na druhé půlce, zase po té první čáře ohýbám a po té druhé budu šít. Tak. Tak, mám to rovně. Jo. Takže zase si to sešpendlím. Tak rovně nějak, tak. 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 A teď já budu šít elastickým stehem, protože to může pružit, aby to neprasklo. Takže tady to se šiju až po sem. Tady to potom si přepnu na rovnostech a tady to trošku zapošiju, ať se mi to tu nezačne párat. Víte, takhle to máme teď rub. No, takže já si to takhle nachystám. Takhle si to nachystám ke stroji a teď to takhle sešiju, zapošiju. Ušiju to a budeme pokračovat dál. Mám to sešité. Vidíte? Teď jsem si napsala D, abych věděla, že to jsou ty moje šaty. Aby se mi to nepopletlo, šiju ještě jedny vínové současně. Tak, vyděláme špendlíky. Ale já ještě než začnu, já si to složím na půl a ty sklady jdou do boku, jo? Já ještě než začnu kreslit tady ten přední díl, tak se podívám, co mi tu zbylo a ustřihnu si manžety na rukáv. Tady mám metr, kolik mi tu zbylo. 25, super. Já potřebuji 19 nebo 20. Takže si to takhle srovnáme. A na výšku, když budete mít manžetu klasickou 5 cm, tak budete na výšku stříhat jakože 6 a to celé dvakrát, protože to máte zahnuté. Takže 12 budete stříhat na výšku. Obvod já beru 19 nebo 20, když to 19 to budu mít přesně na zápěstí. Když dám 20, budu to mít trošku volnější. A já jsem si vymyslela, že nechci 5, ale chci kolik? 7. Dám si to vyšší, tu manžetu. Zkoušela jsem i 10 a je to moc pohodlné. A když máte, se vám podaří trochu kratší rukávu stříhnout, tak to nadstavíte tou manžetou úplně v pohodě. Takže já si dám 7, takže 8 se švem, takže 16 na výšku. A tady to pravítko mám 15 a já si vezmu druhé, které mám 16. A to mi krásně pomůže, to pravítko. Takhle. A tady mám taky 16 na výšku. Teď si to dám kolmo, ať tu mám nějakou čáru. Tak a já si to dám těch 20 třeba. Tak to není úplně. Takže 20. A 20. Spojím.
Tady to máme, jak jsme to měli, takhle jsme to měli, že? Takže toto je rub. Tak, ať se mi to nepoplete. A takhle to jde nahoru dolů, jo? Abych to náhodou nespletla. A ustřihnu si manžety na rukávy. Na výšku 16, na šířku 20 jsem dala. Můžete si je dole u zápěstí trošku zužit, ale já to asi dělat nebudu. Tak se mi to podaří nějak rovně. Jo, mám to. Tady to zarovnáme. A já, když to takhle ustřihnu, tak si to hned složím. Tady máme lícem dovnitř a lícem dovnitř. A takhle to budu sešívat. A tak já si to hned položím, abych to potom nemusela pátrat, jak to budu sešívat. Takže to si dám k těm mým šatům. Toto dáme na bok. To je zbytek. Z toho ještě nějaké manžety budou. A teď se vrhneme na ten přední díl. To trošku uklidím. Tak. Mám přední díl. Rub je ven teď, jo? Na rub budu kreslit. A teď je hrozně důležité, abyste si to složili a oba ty sklady šly směrem k rukávu. Pryč od ohybu. Na bok to musí jít, jo? Ty sklady jdou tam. A teď si to takhle narovnám, abych měla tady ten bok úplně stejně. Úplně přesně to musí být. A tady si to takhle složím lehce, abych to tu měla rovně. Trošku tak nějak, jo? Tak. A tady ty sklady musí být přesně na sobě. Přesně. A tady to musí mít taky přesně. Tak. Teď si na to položím. Teď si na to položím zadní díl. Tady mám ohyb. Tak ten ohyb si dám i sem. Se přesně na půl a zase rub ven. Takhle to položím. A teď to mám úplně stejně. Protože těch 15, co jsme přidávali na přední díl, ty jsou složené, sešité v těch skladech. Takže když to dám na půl, tak mám oba díly úplně přesně stejně široké. A tady ty čtyři vrstvy si dám tak, abych je měla úplně, úplně stejně. To je důležité teď. Tak si s tím pohrajte, vyrovnejte si to. Ať vám ani jedna někam neujede. Jo, teď to mám stejně. Dole je to důležité, ať je to stejně a tady. Tak, a teď od vrchu, tady je ohyb. Budu si tam dělat roláček, takže si dám 7,5.
když jsem dělala ten vyšší stojáček, dávala jsem 8. Ono to dost pruží, jo? Tak proto dávám tak jako rozumně ty centimetry, ne moc. Tady si dám do hloubky 2. Nakreslím. Teď polovina šíře ramen 20. Se šikmení taky dám 2. Tak. Teď si to takhle spojím. Tak. Tady. Půl centimetru víc se šikmím. A od tohoto bodu dolů 23 cm bude průramek. Tady si udělám čárku. Teď jsme dole. 4 cm to budeme zužovat. 4. Tak. A od spodu nahoru jedu 40. Já si to pamatuju tak, když dávám 3, tak nahoru 30. Když dávám 4, tak dám 40. Musíte to dát víc nahoru, abyste ten přechod, to zúžení neměli moc ostré. Jo? Takhle to zúžíme. Tak, vezmu si tyhle. Tyhle jsou nejlepší, protože budu stříhat. To jsou ty kaj, ty drahé. Protože budu stříhat 4 vrstvy. A nesmí mi to ujet. Tak. Tak. A teď jedu 4 vrstvy a teď budu v těch ohybech. Takže další moc vrstev navíc. A držím si to, aby se mi to nepohnulo po sobě. Tak. Teď tady já si dělám takový, zase 4 vrstvy musí být přesně na sobě, nesmí vám žádná ujet. A teď v tomto místě já udělám takový nejmenší, co se mi to podaří. Takhle. Abych věděla, kde budu přišívat rukav. Můžete to víc šikmit, můžete to, ať to není tak, tady se to tak jako hůř dělá, ale to jde tak. Je to plynulejší. Teď tady zas 4 vrstvy mám krásně na sobě a zúžíme to. Tak, plynule. Zadní díl máme nahoře. Udělám redukci. 1,5, 2. Moc redukci tady dělat nebudu, protože u těch šatů vepředu mi něco zvedne hrudník a vzadu mi to zase zvedne zadeček, takže tady to s tou redukcí nemusí nějak. U tuniky je to jinačí, tam bych redukci udělala určitě. A teď to takhle posunu, ať to vidíte. Teď jsem udělala redukci zadního, tady nahoře. Teď si ten přední takhle narovnám. Ne, já to dám takhle. Já musím být tady. Tak. Tak. Teď vidím ten rozdíl, když mi ty švy leží. A teď tady zhruba 10 cm. Můžete klidně 13, jo? Odsud. Tak jako, můžete i víc, takhle lehce si to, tak, plynule, ať se to potká, zešikmíte takhle ten přední díl, ať ty švy jsou stejně dlouhé. Zadní díl můžeme dát bokem a já si ho dám lícem nahoru, abych věděla, jak potom na to položím ten přední. Líc je nahoře.
teď mám přední. Budu víc prohlubovat prokrčník o 7 cm. A teď si to buď od oka nebo tak. A potom ještě budu se šikmovat víc ramena. Tak a musím se potkat tady, tak a tady 0,5 cm, centimetr. Zase, ať se mi to nerozjede, držím si to. 0,5 až 1 cm jsem ubrala, protože přední díl se více šikmujou. Tak to snižuje, protože se hrbíme všichni. Tak, teď máme přední díl ustřižený. Líc máme tady a položím to takhle. A takhle budu sešívat ramenní švy na overloku a ten sklad leží směrem k rukávu, do boku. No. A tady taky sklad. Tak narovnám si to. Sklad leží na bok k rukávu. Sešiju ramenní švy a potom tady mám ustřižené rukávy. Jak to budu mít přišité, já to dám takhle, jakože to máme přišité, jo. Tady, kde je vepředu, kde je vzadu, je jedno. Tady odsud sem přišiju rukáv. To stejné na druhé straně. Líc na líc. Odsud sem, tady vidíme krásně, kde to končí. A potom takhle líc na líc, takhle v kuse, až ty boky sešiju. Když už to budu mít ve stroji, tak si sešiju tady ty manžety na rukávy. A já budu dělat rváček, takže si ustřihnu na výšku. Chci klasický rolák, ne úplně upnutý kolem krku. Takže na výšku dám 32 obdélník a na šířku dám nějakých 46, 47. Ustřihnu si to z další látky. Kdo chcete ten vyšší stojáček, tak jsem to stříhala 14 na výšku a na šířku 45, 44, přičemž u těch s tím stojáčkem jsem stříhala 8, ten průkrčník, jo? Ten otvor na hlavu. Takže já to sešiju, ustřihnu si ten rolák, 32 na výšku, 40, 6, 7 na šířku. Máme sešité šaty a teď tady máme sešitý rolák. Máme to na půl. Zaznačím si, kde je střed. Tady. Teď si zaznačím tady středy kolem průkrčníku. Takhle si to chytím přesně šef na šef. Tak. Tady si zaznačím střed. Je to pěkně položené. Tady si zaznačím střed. Tady ten střed ze zadu si zaznačím tady, ať ho vidím. Tak. Položím si to rovně. Rolák si už otočím na líc. Takto. Teď si ho můžete zkusit dát přes hlavu, jestli vám to pěkně projde ta hlava a jestli vás nebude ten roláček stahovat. Já to mám vyzkoušené, že to bude dobré. Tady dám šef každý na jednu stranu, ať to nemám hrubé. Dám to na ten zadní díl, na tu čárku. Přišpendlím. Narovnám si to pěkně.
Tak. Mám střed na střed. Tady si nakreslím, ať to vidím. Jo. Sunu dovnitř. Šaty mám pořád na ruby, jo, ať vidíte. Tak, přišpendlím. A takhle po kruhu se šiju a hlídám, aby mi ramenní šéf šel dopředu. Tady tak, jak je na rukávu, jo? Potom manžety na rukávech. Převrátím si tu manžetu zase na líc. Takto přetáhnu. Oba švy mi jdou na jednu stranu, protože šéf na rukávu bude na druhou stranu. Takže teď je mám tam. A když to vsunu tady do tohoto, vsunu to dovnitř, tak teď, když ty švy v manžetě mi jdou nahoru, šéf od rukávu jde dozadu vždycky, takže teď jde dolů, tam. Tak, zase se špendlím. Tak, ať mi to leží, jo. A takhle to tři vrstvy, takhle si šiju do kruhu na overlocku. Druhou manžetu převrátím na líc. Tak. A to si dám tak, ať mi jde nahoru ty švy. Tak. Oba švy jdou směrem nahoru. Tam. Tak. A toto šéf na rukávu bude dozadu, takže dolů. Směrem ke stolu, jo? Tak to říkám. Tak. Tady si to dám přesně. Tak. Tak, sešpendlím si to, ať si držím ten šéf, ať leží. Jde takto. A tři vrstvy si narovnám, po kruhu sešiju. A potom dole to začistím overlockem. A potom to budu zahýbat 3 cm elastickým stehem. To prošiju. A podíváme se na hotový výsledek. Tak a máme hotovo. Mám přišitý roláček, mám přišité manžety na rukávech, dole jsem to začistila overlock a elastický steh, takže to krásně pruží. Přitom, když jsem šila tím elastickým stehem, tak jsem to trochu natahovala. Nespoléhám jenom na elasticitu toho stehu, protože když dole uděláte větší krok nebo se vám to někde zahne, tak by se vám to mohlo roztrhnout. To už se mi stalo u šatu, takže proto já dole to i natahuju. Potom jsem to na ruby převrátila, ty šaty, a párou jsem to pěkně projela, ať jsou krásně hladoučké. A dívejte. Takové jednoduché a rychle hotové. A ještě bych se chtěla vrátit k tomu počítání toho obvodu. Vlastně potřebujete jenom obvod hrudníku a délku šatu u těchto šatů znát. A ten obvod hrudníku, já to ještě zopakuji, kdo jste to úplně nepochopili, nebo jste to nějak úplně nepostřehli, je to strašně jednoduché. Ten váš obvod hrudníku, já to řeknu jakože 100. Já mám 100, bude se to dobře počítat. Přídavek dávám běžně 10 k obvodu hrudníku. Tato látka hodně moc pruží, tak proto jsem dala přídavek jenom 6. To znamená k přednímu dílu přídavek 3 a k zadnímu dílu přídavek 3. Když váš obvod hrudníku je 100, přední díl bude 50, zadní díl bude 50 a k tomu přidáme k přednímu dílu 3 cm, k zadnímu 3. Takže to máme 53 zadní, 53 přední.
a máme těch 106 dohromady, jo? Takže zadní necháme tak, jak jsme to spočítali, 53. A k přednímu, k těm 53, připočteme ještě 15. To jsou ty dva sklady. Vlastně 3,5 a 3,5, to dává 7. Když jsou dva ty sklady, tak 14. Tam se dává centimetr navíc, je to zahnuté a přední díl může být o malilinko širší než zadní. Tak proto jsme přidávali 15. Takže takhle úplně jednoduše se to počítá. A jestli si takto ušijete tuniku nebo šaty dlouhé, kratší, můžete tak mít i nějakou halenku, jakékoliv délky. Je to o tom volném střihu. Můžete to mít s krátkým rukávem, s dlouhým, můžete to mít bez rukávu, jak vás napadne. Takže toto je pro dnešek vše. Jestli si se mnou tyto šaty ušijete, budu moc ráda a budu se těšit někdy brzy na viděnou.